Gezo, Pomocno zatancuj tym, nam, co myślałem. zatancuj nam, Gezo, Gezo. Party. A ten Ken je zabitý, pozri. Gezo, dej tam. Hej, lagne sa to aj vám vtedy, keď dáte toho pora do kríku. Oh, rip, ty vole, padlo mu to, že jo? Akorát nezabil ještě ani to redko. Komu? Gezo bacha. No ten Trinda! Aj? To bude mrtkovina, vole, tady ten aha, support. Tak to chod do prdele s tou posratou opicou prerastenou. Tak to je libový ten spell. Poklidné smrti není žádné drama. Hej, what the fuck? Já už jsem jí dvakrát netrefila prostě. Až přijdou blíž. Té kompozici něco chybí. Tohle je moje poslání. Tak to si ma nehryzol, ty potkan jeden. Ta kytka je nádherná, vole. Součástí představení. Raz, dva, tři, čtyři, dva, dva, tři, čtyři. Bez euforie z vystupování žít nemohu. Nemám heal. Ne. Ach jo. Já jsem pozdíme s vyklasit kombo. Říkají, že jsem šílený. Všichni umělci jsou šílení. Já bych se tu hodila pomoct. nevím od koho, když Trinda je tady.
Je jedno od niekoho. Čo si robíš vtf, kamo chod do prdele? Peču, jak vole. Což dobrání. Sloužím náročné klientele. Mi vlez do těch kytek, vole. Pomoc! Úsměv, prosím, úsměv. Aspoň, že to TP nemůže dostat, ta kunda mrňala. Prečo? No protože to většinou se port, nebo když se prostě portíš 100 z báze, že jo, tak ten to TP ti vypadne na té bázi, že jo. Aha! A to, odkiaľ má na toto goldy? Prečo má väčšie AD ako ja? To je taký chabujčo. Tentokrát som sa prekonal. Krása je bolest. Záleží jen na práci. Máš si vzít blíčko, kase. No už jde. To mi nedojde pomôcť tým trundlom, tak sme prehrali. Kurva! K tejto zápletce vymyslím choreografii. Ja som je prdel. Ze spelu. Jakých spelov má full HPčka, keď do neho ideme dvaja? Má ultinu? Nevykástil ju? Vykástil. Na koho? Na tebe. To bolo zaujímavé, keď na mňa nič nešlo. Umiení nesmí záviset na rozumu. Cassiopeia! Teda Cassiopeia, ty vole. Syndra. Fakt, hneď taký čem, nech sa ide strčiť do najväčšej diery sveta. Fuj, no skill champ. Svet je krutý, ale nemusí byť ošetrivý. Všichni na místa, na místa! On se mi dělá prdel. Aha, ona to půjde AP. Jo, Zoe? Jo, jo. Do prdele, ona mě trep. Ani tam nemáš jinou šanci, jak stavat Zoe. Proč ne? Jako každýho normálního AP supporta. To je na hovno. Zoe ti dává IKčka na IDCčku. V tom případě nechápu, proč to jde jako supporta. Takhle ti to řeknu, bo. Dává to IKčka na IDCčku. Jo, zaujímavý, že Gezo dáva IKáčka I. Dobre, ona ešte pod nemá itemy, nemá killy a potom Gezovi bude dávať IKáčka. A jak môže ako support mít killy? Hej. To vzrušení z premiéry.
Aňo, trošku vám ujde z úzdy a nabere killy a už to bude v prdeli. A ja si myslím, že ji neumí, takže pochybuju. A nie, neviem, to je moc skill chance. To nemám, nemám na ňu. Jsem zatím potká jenom jednu Zoe, který to docela šlo. Bohužel hrála proti mně, ale myslím, že jsme ji porazili. Já jsem dal byky. Já nemám. Nice, Scrubby. Nemám vůbec nikoho tady. Scrubby, chod do rytí. Jo. Bezko, načo, zbytočné. Chet, načo, zbytočné. Tak do poha, načo má toto? Dobre. Niekde sme sa zase trápili. Aj to. Mé obecenstvo čeká. Wow, teďka ona, to se, počkej, jo, ona nic nepostavila asi. Zase chybí Zoe, jo. Ale už je on, aha. Jak se tam dostal tak rychle? Já střílím a oni tančí. Jdem tam. Jak tam ostane ty Lucio, nepojdem. Všichni na místo, prosím. Ta chvíle před výstřelem. Ani nechaj tě obeknout. Já jdu pomoct tomu tomu, jo, zůstaňte tu. A pokud možno neumírejte. Trandlo. Jo, já nevím vykastit děrko, hlavně že ho tu drtím. Pohoda. Rando vylízaný. Čo si tam? Ale Heraldu ben na piču. Mám tu trakominu sám zabiť. Přijde vám dozad to. Lee? Syn? Zabí, jo, jo. Budeš
Už letím. To chytla já. Jsem rizí. Má práce je rizí. Kurva. Slova žádného básníka. Co? Hej. Hezky. Gezo, pojď. Gezo. Nakonec mou genialitu pochopí. Teď mám zajímavou otázku. Řekněte mi, jak oni flash, jak se mohli dostat z toho, že jsem je večku, co má rušit všechny recoly a podobně. Nevím. Já musím back. Má luxusní to backování. Ale nič. Aha, my nemáme creepy, děti. Jo, já chtěl toho by creepa trošičku by. Něco vám vedu. Ježiš, on tu furt smrdí. Fuck. Kašle opušťám. Ano, Manu. A jdeme draka. Jo. Vem se kytku, Áňo. Jsem taky mohl hodit to Včko tchýv. Asi ryb. Já nic nevidím. Ryba, ne? Už zase. Ale ono to po mně hází furt. Gezo, jak jsi prožil? Kámo, neptej se, já nevím, vole. Jestli jsi nevšiml, já toho Gina hraju hodně random, vole. Usmívej se, všichni se dí... Tvůj život předeš do nemoce. Hej. Lešně sa nadhodím ich, poďte.
Pardon. Teďka je čas na toho barona. Uvedel jsem, že jich zabijeme. Ikona se nemusí nikomu zodpovídat. Já jdu. Netankujte to. Nemám tank. Ani smite, to je idiot. Ten žijí vyzerá lukšiš. Já děkuju. No. Děkuju. Počkej. Hru. Ne, proto je takový děkup. Bacha na toho, nevím, co se naportilo. To no, si děláš, koze! Pěší, počkej, že to střílel. Fakt jsem mu nechal to, co jsem mu nechal, ty skurvený zoují, vole. Dělal si přesně. To si robíš, protože ho to nenadhodilo. Ona od tamtoť vytlo, že jo. No ale nie, ja som mi to tam hodil vtedy, keď ona sa vracala. Áňo. Aha, do mňa ješla tureta, čo? Mhm. A Trin, aha. Tindamer pušuje to. Fakt si jako myslel, že mě vyndá s tím lísinem? To není možný. Paten, čo si Ned vyrába solo doma, alebo čo? No, přestal šápat na kole. Chudák, škrečok. Po pol hodine musí byť vyšťavený jak onej. Každá kulka je kousek mé duše. Každý výstřel je kousek mne samého. Aňo, zdá sa mi to, alebo mám viac HPčo? Nie. Já mám 270. Jo, mám já tady. Teda 2700, pardon. Dám ti nějakého draka. Dobrý, kryju tě. To je tanky, který tento moc krytě nepotřebuje. Pardon, já musela. Jo, vlezte do... Ježíš, škroby! Škrobka je šikovný. Zouví, pojď sem, tady mě mažeš. No ako robíš prdel, z čoho to má lifesteal, keď mám tento sword? Ne, to jsem přehnala, pardon. Čoho to má lifesteal, keď mám tento zasraný sword? Lifesteal nemá mať. Topka mrtvý. Ryb škroby. Náš kropka ani nereaktal. Ryb geza. Ne. Ne, geza uteče. Ježiš, kumbaga! Rip Trindamer. Jasné, guess ho, flashni do tej turety, veď ona tam není. Já myslel, ale že tam není, víš co? Rip Trinda. Mu to zase padlo, vole. Jo, ten Trindamer.
určitě. Za 45 vteřin bude baron. Jo. Tak jo, na dva auta, tak je jedno kolečko. Ne, to jsi neviděl, promiň. Já nechtěl. Je to neskus. Já ti ho chtěl jenom načít, hrpnout si s tím. Ne, já... Já se na něho netrefím. Promiň. Já něco utrávím. Já se fakt omlouvám. Ale funguje ten pojitor. Hele, je tu ještě Trundle, jo? Jen tak mezi náma, přesně ta. Serka na to. Přesně tak, já potřebujem postavit item. Ser na to škroby. Jako... Riskovat to fakt nechci. Jo, 13 damage do barona. Proč se nám pušuje ten bot? Nechcete jít na bot? Ne. Jo, treba ho pušnout. Bude to nádherné. Ne, všetci srdce na to, jde se pušovat, bazávete, ne? Ups. Jdeme hantit killy. Já chcem nějaký asi... Dobrá Syndra, jsi mi byla ubrala, no. Help me, boys. Easy.